Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody, která bude zaměřená na akcie velké francouzské pojišťovny AXA. Určitě se mezi vámi diváky najdou lidé, kteří mají v portfoliu jednu akci společnosti AXA. A to proto, že si v nedávné době otevřeli účet u společnosti XTB. Tento broker vám nabízel program při založení účtu, jako bonus obdržíte jednu akci zdarma do hodnoty 30 dolarů a většinou ti lidé dostávali buď akcie Shell a nebo právě tady té francouzské pojišťovny AXA. Teď se nám tu tedy nabízí otázka, co s tou jednou akcí společnosti AXA dělat. Zda jí dál držet a nebo jí prodat? Na to se pokusíme najít dnes odpověď. Jde o jednu z největších pojišťoven v Evropě a o první místo se velmi často přetahují s další velkou německou pojišťovnou, kterou znáte pod názvem Allianz. Tady ta AXA se prodává na burze Euronext. S tím, že ticker symbol je tady CS pro tu burzu v Paříži, Euronext Paříž. Tady máme ten ISIN kód, ono je to zobrazeno i vlastně tady v té nabídce, v té platformě Xtation 5, tady máme ten ISIN kód, tady ta burza Francie Paříž. A současná tržní kapitalizace je 61,5 miliardy euro. Na historickém grafu vývoje ceny akcie tady na Google Finance vidíme od roku 1990, jak to probíhalo s tím, že tady měla vysokou hodnotu během té dotcom bubliny. Potom se to propadlo, zase ještě jednou vyrostla tady před tou velkou finanční krizí 2007. Došlo znovu k velkému propadu a od té doby tak nějak jako stabilně pomaličku roste na tu současnou cenu 28 euro. Vyplácí také dividendu s tím, že ten výnos teďka přesahuje 5,5%, ale je tady problém, že je to francouzská společnost a oni tam mají nějaké to vyšší zdanění. Já myslím, že to bylo kolem 30%, jestli to náhodou teďka nedávno nesnižovali na 25%, ale stále je to dost. Ono samozřejmě podle nějakých těch smluv bychom měli mít méně. Já myslím, že pro zahraniční investory je to nějakých 12,8 nebo něco takového, jsem myslím četl. Jenomže ten broker vám to prostě naučtuje s tou vyšší daní, abyste si museli někde žádat u francouzského finančáku o to, aby vám to vrátili a to snad ani nemá cenu tohle dělat. To se vyplatí možná pro někoho, kdo těch akcí francouzských má hodně a má tam z toho podstatné dividendy, ale takhle pro tu jednu akci společnosti AXA. Je to o ničem. Pojišťovná podniká v těchto pěti regionech nebo hubs, jak to tady označuje, a jsou to zaprvé Francie, Evropa, Azie, potom je tady něco označené jako AXA XL a mezinárodní, tady nějaký ten zbytek. Reportují tady segmenty nebo produkty označené jako Property and casualty tedy pojištění majetku a odpovědnosti, si to říkám správně, Life, životní pojištění, health, zdraví a asset management zpráva majetku. Z hlediska konkurence to nejsou jenom další pojišťovny, ale také banky, asset management společnosti, investiční poradci a další finanční instituce. Pro úspěch je potřeba se zaměřit na tyto faktory síla, velikost distribučních kanálů, produktová řada, jejich kvalita, inovace, cena, kvalita služeb, investiční výkonnost, případně reputace a kvalita té značky toho brandu, kterou máte, a také finanční rating. Tato tabulka se pod tím nám ukazuje tržby právě podle těch jednotlivých segmentů a také těch regionů nebo těch hubs, jak to mají označeno. Vidíme tady vždycky fiskální rok 2022, můžeme to porovnat i s tím loňským nebo předchozím 2021. Celkové tržby, tedy za ten minulý rok, byly 102 miliardy euro. V tom prvním sloupci tam tady máme to, co je označeno jako property and casualty. Tady tento segment je největší podle celkových tržeb 51 miliard a vidíme, že největší ty huby, jak tam označují, jsou tedy Evropa a to, co je tady označeno jako AXA XL 19 miliard. O co jde, to popisují tady, jde tady o pojištění nějakého průmyslu, firm a tak dále, ale i pojišťoven, takže do jisté míry funguje jako zajišťovna, reinsurance coverages. Jo, a jsou to třeba pojistky proti tomu, když poškodíte někde životní prostředí, někde, co se stane nějaký průšvih na stavbách, lodní doprava, energy sektor, letecká doprava, satelity, ale také různé formy umění, nebo třeba pojištění vašeho dobytka, pokud jste farmář, nebo akvakultury. Podle toho, co tady píšou na tom svém webu, by tedy měli být největší globální poskytovatel pojištění pro biznesy firmy Commercial Lines. Na druhém místě tady máme segment životního pojištění Life and Savings, s tím, že tady, tady nejvíce tržeb pochází z té Francie, necelých 14 miliard, dohromady 31 segment, který je označený jako health, pojištění zdraví, 7 miliard Francie, 6,3 miliardy Evropa, dohromady 17 miliard a pak tady je ta zpráva majetku Asset Management, to vlastně je pouze jenom pro tento hub označený jako Transversal and Center Holdings. Je to něco okrajového, 1,5 miliardy a ještě velmi malý okrajový segment banking 240 milionů. Dohromady tady těch 102 tato infografika nám ukazuje, že zisky za ten loňský rok byly 7,3 miliardy, největší podíl tam na tom má to pojištění toho majetku, property and casualty a na druhém místě ty životní pojištění a savings. Pro sledování pojišťoven je dobré se dívat na indikátor, který je označovaný jako combined ratio. Měl by to být v podstatě součet peněz, které ta pojišťovna vydá na ty pojistné události plus k tomu ještě nějaké další náklady. A to by všechno mělo být nižší než peníze, které ta pojišťovna vybere od těch svých klientů na těch tzv. premiums. Jo, to znamená, že pokud je ten poměr menší než 100%, tak je to vlastně správně a ta pojišťovna je zisková. Neměly by se do toho počítat zisky, které ta pojišťovna má z toho, že ty peníze investuje na finančních trzích. Takže o to by to mělo být očištěné, aby nám to prostě jenom říkalo, jestli je ten základní business model skutečně nějakým způsobem efektivní a ziskový. Může existovat situace, kdy to combined ratio je vyšší než 100%, třeba 102%, a ta pojišťovna je stále zisková. A to právě z toho důvodu, že má někde investované nějaké ty peníze a ty jim tedy generují nějaké zisky i přesto, že třeba to combined ratio je mírně vyšší než 100. Abychom měli nějakou představu a měli to s čím srovnat, tak tady mám dokument, který jsem vyštrachal od OECD, globální pojišťovnické trendy na trhu rok 2022. Tato tabulka nám ukazuje jednotlivé země a procenta pro to combined ratio rok 2020. Můžeme to tedy takto porovnat, tady je ta důležitá linie těch 100. A vidíte, které země se nachází dole pod tím a které nad. V tomto případě AXA my hledáme Francii, to máme tady, což odpovídá. Nebo ještě se můžeme podívat na to Německo, v případě toho Allianz, tady je to možná ještě trošičku o něco lepší. To combined ratio společnosti AXA je tady naprosto v pořádku, v normě a myslím si, že dosahuje stejných hodnot nebo velice podobných jako konkurenční Allianz. Já osobně si myslím, že to pojišťovnictví je velice složitý sektor k pochopení pro nás malé investory. Kdo z vás například doteď věděl, co je combined ratio, jak se to počítá, předpokládám, že téměř nikdo. Kdo z vás více co je aktuár a co dělá a je, co je jeho práce a jakou pozici zastává v pojišťovně, předpokládám, že to také bude vidět minimum lidí takže úplně podle mě není důvod investovat tímto směrem, když tomu člověk nerozumí. Finanční sektor vždycky byl, je a hodně bude cyklický. A v poslední době mi přijde, že se to projevuje už jenom tím, že to vypadá tak, že všechno je v pořádku, všechno je v pořádku, všechno je v pořádku a potom bum, něco přijde, nějaká krize, se si pouze nějaké banky a všichni na to koukají a neví, co se děje. Přijde mi, že to pojišťovnictví je složitější business model než banky, s tím, že oni také vlastně investují do finančních trhů, vůči němu mají expozici. A teď je tady otázka, jestli jako obyčejný běžný člověk dokáže registrovat nějaký problém včas, když to nedokážou podle mě skoro ani profíci u bank. Jo, možná, že pár jich to vidí, ale vždycky víme, jak to dopadne, najednou se něco stane a všichni se strašně diví. a Hledají a zpětně vysvětlují, co se vlastně stalo. OK, pojďme si teď udělat nějakou základní rychlou valuaci, přehled o vnitřní hodnotě na základě pricingu. Vycházím tu ze zisku na akci 2,83 euro. Všechny výsledky jsou tady v eurech. A pro ten nejlepší scénář vývoje tady počítám s nějakým dlouhodobějším růstem okolo 3% meziročně tady v polovině mám takhle nastavený propad o 30%, jako takovou jakousi cykličnost, řekněme. U toho průměrného scénáře tady mám růst 2%, tak to meziročně a u toho nejhoršího tady mám stagnaci 0%. Už jiný koncový termín multiple 12, 10, 8. Tak to mi tady výjdou tři výsledné vnitřní hodnoty. A když je tady zprůměruji podle své pravděpodobnosti, nejvíce se tady kloním tady k tomu deseti, tak se dostáváme někam na 28,73 euro. Protože je ta AXA vlastně už největší pojišťovnou spolu s Aliancem tady v Evropě, tak předpokládám, že ten budoucí růst je tady omezený, je to dospělá společnost, to znamená, že možná poroste maximálně tak na úrovni HDP, jestli to budou 2% nebo 3%, nebo to bude 0% tady pro Evropu, to už nejsem schopen určit, ale i ten dlouhodobý price to poměr tam vychází v průměru kolem 10, takže já bych se pohyboval prostě někde mezi tady těmito dvěma čísly 24 až 28, 29. Když si tady zakreslím ty mnou vypočtené hodnoty do toho grafu vývoje ceny akcie v té platformě XStation 5, tak vidíte, že ta žlutá čára, ta naše vnitřní hodnota se překrývá s tou současnou dnešní tržní cenou. Akce je tady a hodnocená tím trhem, tady je ten optimistický scénář a tady ten s tím 0% růstem. Teoreticky se tady může stát, že by ta akce do budoucna ještě trošku povyrostla někam výš, nebo se může stát opak, přijde zase nějaká krize, recese, a protože je to cyklický finanční sektor, tak se ta akce zase někam propadne, možná třeba někam jako tady během covidu, těžko říci. Teď tady přichází ta důležitá otázka, co s tou jednou akcí společnosti AXA dělat, Jestli tedy držet, nebo se jí zbavit. A já říkám, že prodat. Ta současná cena je tedy tím trhem ferově ohodnocená, takže si myslím, že je to fajn za těch 28 euro. Případně kdo chce, tak může si tam nastavit nějaký limit, ať se vám automaticky prodá za 29 nebo 30, pokud chcete třeba i těch 32. Další věc, která nám do toho promlouvá, tak to je kurz evra vůči české koruně. Euro je teď levné. A může se klidně stát, že zatímco vy budete čekat, až se akce dostane někam na 29.30, abyste ji mohli prodat, tak mezi tím třeba koruna ještě vůči evru posílí. Jo, takže to je další důvod, který proč uh, přemýšlet o tom, že bych tu akci nyní teďka za ty současné ceny prodal. Dividendový výnos tam také není nějak závratně velký, 5,5%, ono by to bylo sice hezké, pokud by tam bylo zdanění té dividendy 15% nebo 0% jako pro ty britské akcie, ale tady je to Francie a já nevím, jestli je to tady už nějakých těch 25 nebo je to stále těch 30, to je další věc, která vám z toho ukousne strašně velké číslo, velký podíl. No a nakonec tady musím ještě jednou zmínit a zdůraznit to, že ten business model těch pojišťoven je složitá věc na pochopení a pokud nejste zběhlí v tom finančním sektoru, nerozumíte bankovnictví, pojišťovnictví, tak si myslím, že je lépe se tomu úplně vyhnout, než uděláte nějakou chybu nebo investujete do nějaké pojišťovny a potom vás to nějakým způsobem nemile překvapí. Pro ty z vás, kteří tady získali jednou akci společnosti AXA zdarma v rámci té reklamní kampaně XTB, tady mám finální verdikt a to je tu akci prodat. Buď tedy za ty současné ceny, myslím si, že je to fajn, nebo si tam nastavte nějaký příkaz a zkuste to třeba za 29, 30, 31, 32 a doufejte, že vám to projde. Ti, kteří dostali akci šelky, ty jsou na tom podle mě podstatně lépe, přece jenom ten business model je jednodušší na pochopení, jasně je také cyklický, tam se to zase odvíjí podle ceny té komodity, podle barelu ropy, ale myslím si, že k pochopení je to daleko, daleko Jednodušší pro běžného investora než tady ten pojišťovnický model AXI. A navíc výhoda té šelky je, že je to britská akcie, to znamená, že veškerá vyplacená dividenda podléhá 0% britské dani. To je také velké plus a to my tady nemáme. Naopak u té AXI je to ještě horší, je to to vyšší zdanění, to francouzské. Dobrá, ode mě by to bylo tedy pro dnešek takto všechno. Doufám, že vám to video pomohlo se tady zorientovat a máte nějaké možnosti, co tedy s tou akcí jak se udělat. Teď už je to jenom na vás. Zda tedy budete nadále držet nebo prodáte případně za jakou cenu. Děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu, aby vám neunikly další epizody. A brzy se určitě znovu uvidíme. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!